Vyližuji pekáž, raz, dva, tři, čtyři. Ani snadná věc, upesný věc, ale pušťovák je tak krásná, přepichová věc. Ani snadná věc, upesný věc, ale pušťovák je tak krásná, přepichová věc. Pičo, hovno! Zakoušte si na mástru, vole. Kde? Debiku? Debiku? A já pekáž, vyližuji pekáž. A já Tyrek, vyližuji prdel. Ale kdo je ten Drobenek? Ty asi jaký Bronislav Drobenek.